Obdobím, na které se každý školák těší nejvíce, bezesporu je konec školního roku. Přelomová chvíle tímto ovšem nastává pro žáky 9. ročníků, kteří se loučí s místem, kde strávili 9 let svého života. Potkali zde nové kamarády a učitele, kteří je formovali a motivovali k rozvíjení jejich schopností. Základní škola Slovácká každoročně pořádá slavnostní rozloučení se svými deváťáky, které je plné emocí, ale především zábavného programu. My jsme v této slavnostní chvíli zastihli žáky 9B. Jaký byl program dnešní akce, co si žáci všechno připravili? Ten program byl takový vlastně, že tam byli zástupci města, takže tam byly proslov z řad pana Urbana, proslov naší paní ředitelky. Žáci si sami vlastně sestavili svůj proslov, byla tam prezentace třídy a bylo tam takové video třídy, které zpracovala Pavlína Zuchárková, žáky naší třídy, moc šikovná. Vy jste byla třídní učitelkou které třídy, jak na ní vzpomínáte? Já jsem byla třídní učitelkou třídy 9B, byla to jazyková třída a musím říct, že to byla opravdu mimořádná třída. Bylo tam hodně výrazných osobností, spoustu úspěchů. Myslím, že byli výborný kolektiv, který vždycky dokázali držet při sobě, dokázali spolu nacvičit třeba nácvik na školní akademii, dokázali spolu spoustu věcí. Myslím, že opravdu nám odchází vynikající kolektiv, vynikající třída. Takže žáci vám budou chybět? Žáci určitě mě budou chybět, budu na ně rád vzpomínat. Slova samé chvály na třídu 9B měli také přítomní pedagogové, kteří s radostí vzpomínali na jejich společné zážitky. Ty nás shromáždili při školních projektech či různých výletech. A myslím si, že budou mluvit za všechny vyučující u nás ve škole a že vůbec nebudu přehánět, když řeknu, že u vás ve třídě učit bylo pro nás odměnou, a že takové třídy, jak jste vy, byly důvodem, proč člověk ráno vstane a do té práce odejde, protože cítí, že to má smysl. Žáci samotní si na slavnostní odpoledne připravili pestrý program, prostřednictvím kterého také předvedli své kvality. Hned úvodní píseň mnohé hosty dojala. Naopak pobavil audiovizuální projekt, do kterého se zapojili nejen žáci, ale také jejich učitelé a ostatní školáci. Jenže pro nás deváťáky je ten letošní přece jen zvláštní. Od doby, kdy jsme nastoupili do první třídy, co by natěšení žáci uběhlo neuvěřitelných 9 let. A my už dávno nejsme ty malé, učitele poslouchající a poctivě se hlásící děti. Nejsou z nás budoucí a stále trochu rozumní studenti středních škol. Za ty 4 roky se naše vztahy měnily častěji než na letenky zemákové, ale věřte, že to byla velká jízda a všichni jsme si užili na pamat. Pamatuješ si ještě své první dojmy, když jsi sem do školy nastoupila? Jo, pamatuju, bylo to celkem takové smíšené, že tady nikoho jsem tady neznala, ale potom se mnou lidi tady byli milí, začali se mnou hnedka kamarádi a hned jsem měla nové kamarády. Co říkáš na kolektiv, jaký jste měli ve třídě? Já myslím, že když porovnám s celou školou, tak jsme byli jeden z nejlepších kolektivů z celé školy. Jaké jsou tvé nejoblíbenější vzpomínky? Vzpomínky tak lyžák, ples, když jsme byli hned na začátku na adapťáku, to je spoustu. A co plánuješ do budoucna? Kam se chystáš na střední školu a co budeš dělat dál? Tak na střední jdu na GIMP, ale co budu dělat dál, to ještě nemám vůbec ponětí. Základní škola je místem, kde se děti nejen učí primárním vědomostem, ale také se zde formuje jejich osobnost. Pokud se tu školáci setkají s pedagogy, kteří je motivují ke zvídavosti a se spolužáky, se kterými utvoří kamarádský kolektiv, mají vyhráno. Bylo to něco neskutečného, prostě je to 4 roky, takže jsme si tady vytvořili prostě silnou partu a bylo to fakt super, jako nemám co k tomu dodat. Jaké byly tvé největší úspěchy a nejoblíbenější vzpomínky na základní školu? Největší úspěchy, tak asi na prvním stupni určitě sport, na druhém už hodně projevy a v češtině takhle. A na co budu nejvíc vzpomínat, tak na to, že učitelé nic nebrali, jako by všechno brali s nadsázkou. Vždycky, když jsme si dělali nějakou srandu, tak se s námi taky zasmáli. Nějak nás moc neokřikovali nebo takhle a hlavně teda na děcka. No. Myslíš, že tě základní škola nějak sformovala, utvořila tvoje názory? 100%. Tak určitě nás tady k něčemu celou dobu vedli a myslím si, že se jim to docela podařilo, i když jakože sami my jsme takoví, jací jsme, ale nějaké názory nám taky dali. Deváťáci díky slavnostnímu rozloučení naposledy strávili společné chvíle v prostředí základní školy. Zrekapitulovali si své úspěchy a společnou školní docházku. Pamatuješ si ještě, jaké jsi měla pocity, co by prvňáček, když jsi sem nastupovala do školy? No tak já jako prvňáček, to je hrozně dávno už, ale určitě takové to nadšení prvotní je, co tady bude a vůbec myslela jsem si, že jakože vůbec tady nezůstanu tak dlouho a že mě to tak sebere, protože jako prvňáček jsem došla nově, celá třída nová, ale myslím, že dobré pocity, jakože plusové, takže takové nějaké, no. Jaké máš vzpomínky na spolužáky, budou ti chybět? Tak jsou tu spolužáci třeba, se kterými jsme se nezhodli nebo takhle, ale určitě mi budou chybět. Jsem probrečila skoro celou prezentaci, protože se spousty těma spolužáků máme hrozně moc zážitků, kamarádky a hrozně moc mi budou chybět. Pan místostarosta Urban tady vznesl přání, abyste byli hrdí na základní školu Slovácká. Myslíš, že se mu to splní? Jsi hrdá, že jsi školu absolvovala? Tak to 100%, protože mnoho jsem toho tady zažila, mnoho zkušeností, mnoho nám tady dovolili, třeba jako výlety do Anglie nebo výlety normálně. Určitě na ní budu vzpomínat, jsem hrdá na to, že jsem chodila na tuhle školu. To byla krásná slova na závěr naší reportáže. Nyní už nezbývá, než si vychutnat závěrečné vystoupení.